V sobotu 27. května se les kolem myslivny v Uherském Ostrohu proměnil v kouzelné místo plné pohádkových postav. Mateřská škola s křesťanskou výchovou ve spolupráci se spolkem rodičů a domem dětí a mládeže Pastelka tu už po 26. proměnila okolní stromy v pohádkový les. Máme tady 10 stanovišť, jsou tam čarodejnice, krteček, v lese dokonce máme bričku, která děti povozí za odměnu, ale nejenom za odměnu, když projdou tu trasu pohádkovým lesem. Na začátku trasy děti přivítala paní lesa, která jim vysvětlila, co je čeká dál a na co si v lese mají dávat pozor. Po cestě děti čekalo několik stanovišť a úkolů, které si pro ně připravili pohádkové postavy. Malí návštěvníci se tak potkali s červenou karkulkou a vlkem, vodníky líným Honzou a jeho mámou nebo loupežníky. Z lesa je pak vyprovodili dvě čarodějnice. Mně se líbily čarodějnice, ta červená karkulka a čerti. Mně se líbily ta červená chaloupka a ta karkulka. Mně se líbil ten kvetek a u těch ježibab se mi líbilo ti hadi s týma ještělkama. Karkulka, červená karkulka. Pepe. V cíli byly pro děti i jejich rodiče připraveny nejrůznější atrakce i doprovodný program. Od 2 hodin nám tady hraje skupina Eldorado Country, přijeli k nám z Veselí nad Moravou. Pak tady máme atrakce, co můžeme nabídnout dětem. Vždycky přijíždí hasičské auto, kde hasiči jsou úžasně ochotní, ukážou dětem, co to hasičské auto má, jak je vybavené. Mohou si zastříkat hasičskou stříkačkou. Pak tady máme trampolínu, skákací hrad, ale také i občerstvení. Děti za odměnu získali drobnou sladkost nebo palačinku a rodiče se v parném dni mohli svlažit třeba pivem.